Čtu vám z knížky Slovník štěstí a pohody od Václava Budínského a tohle si myslím bude prospěšné pro mnohé z nás, zvláště v téhle koronavirové době. Likvidace špatné nálady. Metod, kterými lze úspěšně bojovat proti špatné náladě, existuje značné množství, a lidé, kteří alespoň občas zkouší své momentálně nepříjemné psychické naladění odstranit, mají určitě pár svých osvědčených způsobů k dispozici. Pro ně, ovšem především pro ty ostatní, uvedu několik metod, které se v tomto směru nejlépe osvědčily. Metoda racionální. Zkuste se na základě racionálních argumentů přesvědčit, že špatná nálada nám neprospívá a vlastně nemá žádný racionální smysl. Jste-li chudí, řekněte si, být chudý a ještě k tomu mít špatnou náladu, co by to bylo za život? Jste-li bohatí, řekněte si, jsem bohatý a mohu si lecos dopřát a dovolit, proč bych měl mít špatnou náladu? Co bych dělal, kdybych byl chudý? Jste-li nemocný, řekněte si, být nemocný a ještě k tomu smutný, to na mě nemůže nikdo chtít. Jste-li zdraví, řekněte si, jsem zdravý. Co bych si mohl přát víc? Na špatnou náladu už nemám vůbec žádný nárok. Vždy si člověk, pochopitelně pokud chce, může najít dostatek racionálních argumentů o nesmyslnosti a neoprávněnosti své špatné nálady. Jejich prostřednictví může, pochopitelně pokud chce, působit na svou psychiku. S překvapením pak často zjistí, že je mu lépe. Metoda autosugestce spočívá v pozitivním působení neustálého opakování určitých osvědčených vět či hesel, například: jsem dobře naladěn, chci být dobře naladěn, mám vynikající náladu a nikdo mi ji neskazí, jsem veselý, jsem šťastný, mám pozitivní přístup k životu, nejsem trouba, který by se nechal rozčílit. Nenechám se vyvést z míry hloupými spolupracovníky či nadřízenými. Tato hesla doporučuji napsat na lísteček, případně si je nechat vytisknout na vizitku. Přijde-li potřeba, stačí si je neustále opakovat. Metoda úsměvu. Když se člověk necítí psychicky dobře, obvykle se mu nechce smát nebo usmívat. Proto ho obvykle nenapadne, aby právě toto záměrně činil. Ku podivu však právě takový postup funguje. Stojí to sice dost přemáhání, ale výsledek se určitě dostaví. Máme-li zlou náladu, přemůžeme se a začneme se usmívat. Nesmí nás odradit, že to půjde zpočátku stuha. Vydrží-li však úsměv na tváři alespoň čtvrt hodinky, jeho síla přemůže veškeré chmury v naší duši. Metoda smíchu. Nejen úsměv, ale i smích likviduje špatnou náladu. Může se jednat jak o smích spontánní, tak také o fyziologický proces, který vyvoláme uměle záměrně tím, že se začneme hlasitě smát, aniž by nám něco připadalo legrační a směšné. Takový násilný smích lidé obvykle neprovozují. Přitom má na organismus obdobný vliv, jako ten přirozený, masíruje vnitřní orgány. Způsobuje vyplavování endorfinů, které způsobují příjemné pocity. Proto se zkusme při nepříjemných psychických stavech hlasitě chechtat, byť nám bude takový projev připadat divný, nepřirozený a podivínský. Zjistíme ovšem, že se po několika prosmátých minutách budeme cítit výrazně lépe. Metoda ladění. Ladit si náladu je nejlépe ráno ještě v posteli, ale také večer a kdykoliv uprostřed dne. Ladit náladu lze různými způsoby. Každý si může najít ten správný, ten, který zabírá právě na něj. Jak lze ladit náladu ráno? Jakmile se probudíme, protáhneme se několikrát,
Začneme zhluboka dýchat. Usmějeme se. Necháme zavřené oči a zkusíme si představovat, že se vznášíme. Nepřestáváme se usmívat. Potichu řekneme, že právě začíná ladění dobré nálady a imunity proti té špatné. Asi 5 až 10 minut se ve svých představách s úsměvem vznášíme vesmírem a utvrzujeme se v pocitu, že imunita proti mračení a chmurám sílí. Metoda mračení. Člověk se špatnou náladou se postaví nebo posadí před zrcadlo a začne se na sebe intenzivně mračit. Po nějaké době začne být sám sobě směšný a zjistí, že se mu nálada začíná měnit. K intenzivnímu mračení by se měly připojit průpovídky typu: to mám pěkně špatnou náladu. Mám náladu nejhorší na světě. To by bylo, abych zrovna já neměl nejhorší náladu, aby mě tak někdo předběhl. To by ještě scházelo. A když se na sebe člověk strašně mračí, alibuje si, že má špatnou náladu, zcela jistě se špatná nálada poměrně rychle vytratí. Metoda naštvat se. Člověk se rozlobí, naštve a přijme zásadní rozhodnutí. Existují dva druhy naštvání. Nezdravé a zdravé. Mnoho lidí trpí permanentním naštváním, případně naštváváním. Buď jsou naštvaní stále, je to jejich základní stav, nebo se naštvávají často úplně bez důvodu, případně bez pádného důvodu. Vidí třeba nějakého politika v televizi a jsou naštvaní ještě víc. Podívají se na titulky v novinách a hrozně se naštvou. Existuje však také zdravé naštvání, které vede k pravému opaku. Špatná nálada bývá často zdrojem hromadících se problémů, které člověk nemá sílu řešit. Třeba kouří a nechce, nebo je líný a vadí mu to a nemá sílu se lenosti zbavit. Nebo s ním někdo manipuluje, třeba partner či zaměstnavatel, a má strach se vzbouřit. Takový stresující stav, který trvá delší dobu, pochopitelně způsobuje špatnou náladu. A tady to zdravé naštvání velice pomáhá. Člověk si řekne: tak a dost. Co pak mám zapotřebí takhle se ponižovat? Co pak jsem trouba, lenoch, abych nenašel sílu se s tím porvat a něco proti tomu udělat? Na základě naštvání musí člověk ihned přijmout rozhodnutí a realizovat ho. Metoda vykřičet se. Mimochodem, tam je pomáhá. Silným křikem lze v mnoha případech více či méně uvolnit napětí a tím způsobem zlepšit vnitřní pocity. Mnoho dobrovolníků, kteří tímto způsobem na mou radu likvidovalo zhoršenou náladu, informovalo o velkém efektu této metody. Postup není vůbec složitý. Základní podmínkou tvoří možnost najít zvukově izolovaný prostor, abychom nikoho nerušili a abychom neměli zábrany. Doporučuji automobil, případně koupelnu, nikoli v paneláku, nebo sklep. Pak už stačí jen křičet, vydávat neartikulované zvuky nebo vykřikovat slova či obraty, mohou být výjimečně i neslušné, a v tomto konání doporučuji pokračovat do doby, kdy odejde hlas nebo špatná nálada. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Metoda zlepšovat vztah, který máme sami k sobě. Člověk by měl mít rád vesmír, zemi, rostliny, živočichy, ostatní lidi, ale také sám sebe. To vůbec není projev sobectví, ba právě naopak. Pokud se máme opravdu rádi, jsme dobrosrdeční, přející, nesobečtí, přátelští. Máme-li se opravdu rádi, máme k sobě dobrý vztah. A máme-li k sobě dobrý vztah, obvykle se i dobře cítíme.
Nepronásledují nás různé tenze, nepříjemné pocity. Nejsme nevyrovnaní a plní rozporů. Zlepšujeme-li tedy vztah, který máme sami k sobě, snižujeme frekvenci výskytu a intenzitu špatné nálady. A jak na to? Usmívejte se na sebe. Občas si přátelsky sami se sebou popovídejte. Chvalme se. Nenadávejme si. Oceňujme svoje schopnosti, dodávejme si odvahy a sebevědomí. Metoda udělat si radost. Ne každý to umí. Někdo má ten dar od přírody, jiný musí na sobě pracovat. Umět se odměňovat, umět se jíčkat. Někteří lidé se spíš straší a děsí. A jak si udělat radost? Třeba si něco koupit a radovat se z toho. Nebo si slavnostně sednout sám se sebou? Považovat si takového času? Udělat z ní svátek? Třeba si zapálit svíčku a užívat si to. Přečíst si báseň. Přečíst si krásnou povídku či pasáž románu a intenzivně oceňovat a prožívat takové chvíle. Stačí si uvědomit ten úžasný dar, že člověk umí číst, že netrpí hlady, že může dýchat, že může žít právě teď. Člověk přestane být štvanec. Najde klid, popovídá si sám se sebou, usměje se na sebe. Zkrátka vznikne úplně jiná atmosféra, úplně jiné pocity. Někteří lidé něco podobného nikdy ani nevyzkoušeli, natož aby to provozovali. Málo kdo to má od přírody, takže člověk se musí učit. Musí se učit mít se rád. Protože když chce mít rád ostatní, musí mít rád především sám sebe. Což vůbec není projev sobectví. Existují sobci, kteří se nemají rádi a naopak. Člověk si musí sám sebe také vážit, protože člověk, který si sám sebe neváží, tak opravdu často podléhá depresím, špatným náladám, zkrátka musí mít k sobě pozitivní vztah a potom ho může mít i k životu a k celé realitě. Metoda udělat někomu radost. Člověk při špatné náladě často stačí, když přestanete myslet na sebe, na své starosti a problémy a rozhodneme se udělat někomu radost. Už tento záměr se stává pro špatnou náladu celkem úspěšným nepřítelem a protivníkem. Začneme přemýšlet, jaký dobrý skutek budeme páchat, komu a čím radost uděláme. Nesmí však zůstat u přemýšlení a záměru. Důležitá je realizace. Nemusí se pochopitelně jednat jen o drahé dárky. Někdy udělá větší radost podpora, zájem, nastavit upřímně ucho blízkému člověku, pohladit ho dobrým slovem, účastí. Metoda boje vnitřní drogou. Máme na mysli endorfiny, tedy drogu, kterou si vytváří mozek sám, například při pohybu. Musí se jednat o pohyb intenzivnější a delší. Endorfíny se nevyplaví, když uděláme 3 dřepy nebo 1 klik. Ideální může být jízda na kole, plavání, běh, ale i různé sporty, tenis, nohejbal a podobně. Osvědčuje se i posilovna. Jde jen o to udělat si čas a pak v sedě za pomocí svalů likvidovat špatnou náladu. Metoda procházka. Projít se pokud možno v hezkém prostředí a na čerstvém vzduchu, zhluboka dýchat, kochat se okolím a pokud je to možné i vlastní duší. Je třeba procházet se tak dlouho, až se začneme usmívat, až budeme v dobré pohodě, až si začneme prospěvovat radostí. A ta chvíle určitě přijde. Musíme být jen dostatečně trpělivý a vytrvalý. Metoda dárek. Dejte někomu dárek. Nejprve ho vymyslete, už při vymýšlení se špatná nálada třese strachy. Což teprve potom vybírání a kupování. A než se dostaneme ke slavnostnímu předání, špatná nálada odešla někam hodně daleko. Jedná se o proces, který špatnou náladu eliminuje, zvláště když se jedná o dárek. Originální
zajímavý, krásný, něžný, který přináší potěšení a radost. Originální dárek z Fulniku. Metoda práce. Práce ničí špatnou náladu poměrně spolehlivě. Musí se ovšem jednat o pracovní zaujetí, o pracovní aktivitu, která se daří a přináší patřičné a potřebné sebevědomí, ať už se jedná o práci duševní či tělesnou, ať už jde o sázení květin či stromů, nebo o vymýšlení nového projektu. Práce je smysluplný druh aktivity a vlastně každá taková aktivita přináší příjemné pocity důležitosti a dobře vynaložené energie. Kdo se na takovou činnost koncentruje a plně se jí věnuje, určitě nebude obtěžován špatnou náladou. Metoda zpívání. Při špatné náladě pomáhá zpěv, to můžu potvrdit. Pokud možno hlasitý a o samotě, stačí vyzkoušet. Počkáme na špatnou náladu, zavřeme se do nějakého zvukově izolovaného prostoru a začneme nahlas, třeba i falešně, zpívat či broukat oblíbené melodie. Jestliže se do svého koncertování opravdu žijeme, zjistíme po jeho ukončení, že se cítíme výrazně lépe, pokud se necítíme ještě lépe nebo dokonce nejlépe. Na repertoáru vlastně ani nezáleží, spíše na síle zpěvu, délce produkce a chuti, s jakou se do zpěvu pustíme. Vsadím se, že člověka, který bude se silným nasazením v koupelně 20 minut zpívat, opustí špatná nálada bez ohledu na hudební kvalitu jeho zpěvu. Bás ženy bych líbal rád. Třeba. Nebo helké medre eke nese deve epeteke, helké medre eke nese devetem. Petece se vede, teče, pede, medle tveje, eče, helké medre eke nese devetem. Houlkou moudrou aukou nousou dovou, ou upou poutoukou, houlkou moudrou aukou nousou dovou tom. Poutou cou sou voudou toučou voudou moulou tvojou oučou, houlkou moudrou aukou nousou dovou tom. Metoda obklopit se krásou. Dobrý psychický stav má rád krásu a harmonii. Krása a harmonie vyvolává příjemné pocity. Využití tohoto poznatku lze využít v našem boji. Začne-li se nám tedy zhoršovat nálada, vydejme se do nádherného prostředí, na zámek, do galerie nebo do krásné přírody. Při plné koncentraci a vysoké vnímavosti se budeme cítit stále lépe a lépe. A poslední metoda, kterou Václav Budinský uvádí a kterou já často používám, je metoda vypovídat se. Většině lidí při stresu a rozladě uleví, pokud si najdou svou vrbu, do které se můžou dlouho a upřímně vypovídat. Taková zpověď má očišťující ráz, uklidní, zlepší náladu. Má tedy smutek na duši. Svěřte se svými problémy. K tomuto účelu je nejlépe zvolit buď důvěrného přítele, nebo naopak úplně cizího člověka. Vypovídejte se, nic netajte. Žádné prožitky, zážitky či myšlenky nesmí zůstat tabu. Pak se dostaví katarze a očištěná duše zajásá. Tak děkuju Václavu Budinskému, že nám to takhle hezky sepsal. Vyberte si to, co pomůže vám. A špatná nálada bude fuč. To vám zaručuje Lída Křivancová. Ahoj.